Ahoj, dnešní video bude o mojí cestě s letuškou.cz do Toronta a sice jsem tam byl jenom na týden, ale rozhodně to za to stálo a snad se vám tenhle setpěk bude líbit. Dostal jsem tady takový vybavení pod letušky, tak děkuju moc, mám tady polštář, to jo, tady ty srandy na oči, brýle. Uvidíme, jak to využiju, ale doufám, že jo. Hlavně teda ten polštář, doufám, že se vyspím. Tak jak jsem zjistil, že asi longboard brát nebudu, protože jsem ho chtěl jakoby zabalit do tohle a nějak přilepit na tohle, že to prostě nejde. Co dá dělat? Vyrážím na letiště. Jak ti budu chybět? Hodně. Ani trochu, víš co? Same. Čau. Tak čau. Nevím, proč mám kufr, jak kdybych třeba zabalil celou rodinu na dovolenou. Třeba půlka toho kufru je prázdná. Tak já už jsem odbavený, což znamená, že už moje zavazadlo je už v letadle. A mám nějaký divný pocit, nevím. Letenku už mám a cesta do Toronta může začít. Jo, batek mám, všechno mám a teď na auto do Toronta. Nevím, co se snažím jako, fakt nechápu. Jako si myslím, že si nějaký Casey Neistat nebo nevím. No jak jsem to zkusil, láce. Já si teď myslel, že to tady jako strašně znám, protože jsem tady minule strávil 7 hodin, když jsem letěl z Berlína do Frankfurtu a zpátky. A přijde jsem za slečnou a říkám, tady to letí do Kanady, že jo? Oni, ne? A já, tak nic. Tak já jsem teď dorazil ke svému gateway, jak můžete vidět, tak na tom není nic a nemáte se čeho bát. Já jsem vám úplně zapomněl říct, že letím Boeingem 747-400 a jsem z toho strašně nadšený, protože to je prostě dvoupatrový letadlo, je to prostě jumbo jet. Je to prostě strašně hustý. Po asi 14 nebo 15 hodinový cestě jsem dorazil do Toronta a bylo to fakt skvělý, užil jsem si to, to letadlo fakt milu. Jsem naprosto vyřízený, protože jsem prostě vůbec nic nenaspal, takže se těším, až dorazím na ubytko a lehnu si a budu spát až do rána. Doufám, že nezaspím všechno, co mám zítra a to vidíte. Tak jo, dobrý ráno. Takhle vypadá naše ulice. Je to taková typical American ulice. Tady odsaď mi teda jede bus a doufám, že třeba stihnu přejít mezi tím, než přejede. Protože zatím to moc dobře nevypadá. Do školy ILAC jsem dojížděl zhruba 45 minut s jedním přestupem na metro, což je na velkém město super a hlavně tam jezdí spoj každých pár minut. Učil jsem se teda angličtinu a to na úrovni CAE C1 a upřímně to bylo docela challenging. Tak ubytovaný jsem byl v hostitelské rodině a byla to super rodina s fajn velkým barákem a hlavně zahradou. No a měl jsem vlastní pokoj a koupelnu jsem sdílel s dvouma dalšíma studentama. Tak jo, studium stranou a teď vám ukážu, jak jsem se tam bavil. Největším překvapením pro mě byla určitě CN Tower a taky Niagara. Jak víš, taky vodopády vypadají daleko větší než na fotkách a byl jsem z nich ohromený. Rozhodně doporučuji ochutnat fast food Tim Hortons. Sami místní říkají, že pokud někdo na tomhle fast foodu není závislý, tak není pravý Kanaďan. Kanaďani jsou opravdu hodní a milí lidi a překvapilo mě, když jsem několikrát viděl, jak někdo pozval na jídlo člověka bez domova. Fakt jsem koukal. Kanadu rozhodně doporučuji a pokud byste si chtěli taky vyzkoušet studium v zahraničí, tak koukněte do popisku. No a vidíme se u dalšího videa. Tady to je prosím vás expresní eskalátor. A jako, já nevím, jestli to je vidět na tu kameru, ale jdu mega rychle. Prostě, já přiletím do Toronta a z čeho jsem úplně nejvíc nadšený, jsou prostě eskalátory. Wow!